Vítám vás v tomto úžasném domě. Jak můžete vidět, je tu obrovská jídelna. Ano, vypadá to tu skvěle, ale co ta cena? Proč je tak nízká? Ale jen taková maličkost v minulosti. Tu všichni noví majitelé byli nalezeni mrtví. Prý je tento dům prokletý. My na tyhle věci nevěříme, že miláčku? Přesně tak, zlato. Tady můžete vidět ještě místo, kde našli tělo posledního majitele, nebo alespoň to, co z něj zbylo. Jeho ženu ještě ani nenašli. To je tak vzrušující. A co je tohle? No víte, on ten, kdo postavil tenhle dům, tak se snažil vzkřísit Hitlera, takže se to tu občas objeví, ale nebojte, než se nastěhujete, tak se tu vymaluje. Támhle v křesle můžete vidět Adolfův přízrak. Why, hello there, and welcome. My nejsme Židé. A vlastně se nám to hodí, syn si potřebuje procvičit němčinu. Takže to bereme.